Další trojice bezdrátových sluchátek na vaši žádost. Dámy a pánové, vážení diváci, v rámci našeho seriálu vybíráme bezdrátová sluchátka. Jste nás požádali o test několika modelů. Dnes se podíváme na tři modely s funkcí redukce šumu. Jde o modely dražší, protože funkce redukce šumu je docela komplikovaná. Jak ta funkce vlastně funguje? Funguje tak, že sluchátka obsahují nejenom reprodukční elementy, ale i mikrofony, které poslouchají okolí, vytvářejí vlastně antivlnu vůči ruchu, který přichází z okolí a tím jakoby ruch vymazávají. Ta technologie je samozřejmě mnohem složitější, ke každým těm sluchátkům existuje aplikace, kde si můžete nastavit spoustu parametrů, kde o sluchátka poměrně komplexní a pochopitelně tedy i poměrně drahá. Všechna tato sluchátka jsou určená hlavně pro použití doma nebo v nějakém dopravním prostředku. Obsahují, abych tak řekl, pro účely pohybu venku příliš mnoho děr, takže když vás zastihne déšť anebo nedej bože mráz, můžou s tím být potíže. Tady ta sluchátka, která držím v ruce, jsou první sluchátka, jmenují se Bose QuietComfort 35-2 a jejich výrobce specificky udává, že jsou určená pro použití mezi 0 a 45 stupni, to znamená nic do mrazu. Jde ale o model velice příjemný. Osobně musím říci, že z té trojice sluchátek, tohle, z této várky, jde o model naprosto fantasticky pohodlný. Je to dáno tím, že má mimořádně nízký přítlak, používá na náušnicích paměťovou pěnu. To znamená, že když máte například brýle, tak na rozdíl od těch sluchátek, která vám přimačkávají k hlavě tu svoji masu, tak tahle ta obejmou ta sluchátka a můžete v nich pracovat celý den. Jsou to ideální sluchátka do práce nebo do podobného prostředí. Bose neudává parametry svých sluchátek, víme od něj pouze to, že zabudovaná baterie stačí na 20 hodin provozu v bezdrátovém režimu, anebo na 40 hodin provozu v drátovém režimu, jde o sluchátka, která musí mít nabitou baterku, když je používáte v drátovém módu. Velkou výhodou sluchátek je rychlé nabíjení, nabíjí se pouze za 2 hodiny. Pokud jde o funkci potlačení šumu, je fantastická, můžete si navolit několik úrovní, od vypnuto přes nižší úroveň až po tu nejvyšší a podle toho potlačovat hluk okolí. Když se podíváme na jejich design, mají most kovový, ovládání je klasicky bouzovské, to znamená na pravé mušli najdeme vzadu takový ten klasický bouzovský hrad, 3 tlačítka, prostřední ovládá spouštění, přehrávání, vypínání, máme tady zesílení, zeslabení, pod ní máme indikaci připojení na Bluetooth, případně párovacího režimu a indikaci stavu baterie. Na prvé mušli také najdeme otvor pro micro USB slot, který nám dovoluje nabít sluchátka do 2 hodin, což je podle mě fantastický výkon. Na levé mušli potom najdeme funkční tlačítko, které si pomocí aplikace Bose Connect můžete přeprogramovat, buď to používáte hlasového asistenta od Google, anebo si aktivujete a deaktivujete aktivní potlačování šumu. Na pravé mušli také najdeme mechanický přepínač zvenku, který sluchátka vypne, zapne nebo přepne do párovacího režimu. Opět je to velmi podobné jako u jiných sluchátek Bose. Obrovskou výhodou těchto sluchátek je fantastické pohodlí, skutečně jich můžete pracovat celý den zcela bez problému, při 20 hodinách výdrže to zvládnete. Dále je to přítomnost NFC, jednoduše stačí připojit váš telefon podporující NFC k pravé mušli, kde máte symbol NFC a vlastně můžete zahájit snadno párovací proces, to je strašně prima. Jako nevýhodu bych uvedl cenu, patří mezi nejdražší sluchátka z našeho výběru a potom také jednu velmi nepříjemnou vlastnost. Tato sluchátka mají podprůměrnou rezistenci vůči zarušení. Když s nimi chodíte venku, tak vám co chvíli vypadnou, nejvíce jim vadí pojítka u křižovatek. V okamžiku, když jdete k přechodu, tak je poměrně vysoká šance, že vám bohužel vypadnou. Jinými slovy, jsou to sluchátka určená hlavně pro domov. Takže tenhle ten model bych doporučil každému, kdo chce používat svoje sluchátka hlavně doma nebo v práci. Jsou fantasticky pohodlná, zní opravdu výborně, patří mezi jedny z nejlepších od Bose. Jejich jedinou nevýhodou je nízká odolnost při nošení venku. Druhým modelem, na který se podíváme, je model od společnosti Sony. Jsou to nejrozměrnější sluchátka z celého našeho testu. Mají intuitivní název MDR XB950N1. Tato sluchátka jsou velmi rozměrná, zakrývám celé ucho, jsou poměrně pohodlná, ale taková docela nepraktická nošení venku. Jejich frekvenční rozsah je 20 Hz až 22 kHz.
Vydrží vám v provozu až 22 hodin, to znamená, že jsou to opět sluchátka na celodenní nošení. Nabíjí se klasicky přes micro USB. Když se na ně podíváte, vidíte, že mají poměrně komplexní ovládání. Na pravém uši mají zesílení, zeslabení a potom páčkový přepínač pro skákání dopředu, dozadu, spouštění hudby, aktivaci telefonního hovoru. Na druhé mušli, na té levé, najdeme pluhu NFC, kdy můžeme pomocí NFC spárovat s telefonem. Pak tam máme otvor pro jack, otvor pro micro USB, pak tam najdeme tlačítko pro aktivaci a deaktivaci noise cancellation, neboli vypínání a zapínání redukce šumu. A potom tady najdeme speciální tlačítko Bass Effect. Prosím vás, pokud někteří z vás se tážou, jak se vybrat sluchátka, které zní s mohutnými basy. Tahleta sluchátka jsou středobasová už od základu. V okamžiku, kdy si zmáčkne tlačítko Bass Effect a nastavíte si to v aplikaci Headphones, tak si můžete nechat rozmačkat svůj mozek na kaši, jaké basy do toho dostanete. To jsou opravdu velmi, velmi basová sluchátka, pokud chcete, ale já vám to nedoporučuji, poněvadž mně osobně stačil ten bas už v základním provedení. Jejich naprosto fantastickou výhodou je, že jako jedny ze tří v našem testu je řadím do kategorie excelentní link. To znamená, že se mi za celou dobu testu nepodařilo ani jednu, aby mi vypadly. Jednou se mi stalo, že jsem jel výtahem a sluchátka vypadla, ale nebylo to proto, že by ztratila link, bylo to proto, že jsem si nechal doma telefon a odjížděl jsem bez ní. Jinak za normálních okolností se mi nepodařilo nikde zarušit, což je naprostý šok. Mimochodem, v ovladači v té aplikaci si můžete explicitně nastavit, že chcete, aby sluchátka používala kodek odolnější proti zarušení a ten jsem nikdy nepotřeboval, vždycky jsem jel na automatiku. Takže tohle je fantastický model, osobně si myslím, že to je výborný model, hlavně pro domácí poslech, když tím budete venku, tak opět tady narážíme na to, že tady máme spoustu děr, hlavně nahoře, což si myslím, že může být trochu riziko. Tak podle mě to nejsou sluchátka určená na venek. Ale jsou výborná, v oblasti té ceny noise reduction sluchátek patří mezi ty levnější, takže si myslím, že pokud chcete noise cancellingová sluchátka s výbornými basy, excelentní stabilitou na signálu, tak tohle je podle mě taková základní volba. Jediný problém je, jsou trochu větší a holci musíte sami rozhodnout, jestli chcete nosit třeba venku nebo někam do kavárny takhle rozměrná sluchátka. A nyní se dostáváme k těm sluchátkům, která mám v ruce teďka. Jsou to opět sluchátka Sony. Jmenují se Sony Hi-Res VH1000XMZ. A jsou to sluchátka opravdu výjimečných kvalit. Jak už jsem říkal, jmenují se Hi-Res, to znamená, že jsou schopná předávat Hi-Resovou hudbu. Když jsem sluchátka testoval jedna vedle druhých, neřešil jsem z začátku, kolik která stojí. Tato se mi akusticky líbila nejvíc. Ano, jsou pravda drahá, ale ta Hi-Resová hudba v nich zní naprosto skvěle. A nejenom to, můžete si říct, já mám klasický přehrávač, používám klasickou hudbu třeba z iPhoneu. K čemu jsou mi Hi-Resová sluchátka? Věc se má tak, že tato sluchátka obsahují speciální procesor, který se jmenuje DSSEEHX, což znamená v plné verzi Digital Sound Enhancement Engine High Resolution Experience. Toto naprosto šílené slovo označuje procesor, který umí takzvaně upscalovat hudbu. Ono je komprimovanou hudbu a dopočítává tam inteligentně to, co tam původně mělo být podle něj. Jinými slovy je schopen vzít klasickou skladbu, třeba z CDčka, která má 16 bitů 44 kHz, upscalovat ji na 24 bitů 96 kHz. Tato sluchátka mají navíc největší frekvenční rozsah z našeho testu. Mají rozsah 4 Hz až 40 kHz a je to opravdu slyšet. Oni jsou taková velmi zvonivá, taková velmi krespitá, hudba zní naprosto fantasticky. Nutno podotknout, že velká procesorová náročnost v těch sluchátkách se podepisuje i na jejich životnosti, která se neudává jedním číslem, ale několika, podle toho, jaké funkce si v aplikaci aktivujete. V okamžiku, kdy vy povypínáte všechny funkce zpracování zvuku, včetně noise reduction, tak výdrž těch sluchátek se dostane až na nějakých 35 hodin. V okamžiku, kdy pozapínáte všechno, včetně toho procesoru, který vypomáhá té hudbě, skončíte pod 20 hodinami, což je ale podle mého názoru stále vysoce nadstandardní údaj. Podporují celou řadu kodeků, podporují aptX, což bychom očekávali, podporují AAC, jinými slovy nativní kodek Apple, podporují SBC a potom podporují aptX HD, to je kodek pro hudbu ve vysokém rozlišení, a LDAC, což je speciální kodek Sony. Jinými slovy, podpora je tady masivní a sluchátka se to většinou vyjednají sami, není žádný problém.
jsou taková velmi počítačová, když se na ně podíváte, tak zjistíte, že obsahují absolutní minimum prvků. Na pravé mušli máme nabíjecí konektor pro micro USB, na levé mušli máme vstup pro jacka a pak tady máme jenom dvě tlačítka, vypnout, zapnout a potom máme tlačítko, které se označuje Noise Cancellation Ambient. Tato sluchátka dovolují vytvářet celé profily Noise Cancellation, které si můžete buď to vybírat explicitně v aplikaci, nebo si řekněte, že to chcete analyzovat sami a ta sluchátka potom se koukají, jak rychle se hýbete, podle toho zjistí, co asi děláte. A mají takové funkce, že například, když máte aktuálnou funkci RUN, tak vám filtrují okolní zvuk s výjimkou toho, který odpovídá lidské řeči. To jinými slovy propouští více lidské řeči. Tato sluchátka jsou poměrně těžká a proto, abyste je nemuseli vůbec sundávat z hlavy, obsahují některé velmi pokročilé funkce. Tak například tlačítko Ambient vám dovoluje vypnout, zapnout noise cancellation a třetí volba je okolní prostředí. Jinými slovy, stojíte třeba ve frontě v obchodě, chcete mluvit s prodavačkou, přepnete do toho režimu okolní prostředí a ty mikrofony, které jsou určené k tomu, aby analyzovaly hluk okolí, vám naopak začnou ten hluk okolí pouštět dovnitř, takže můžete plynule konverzovat, aniž byste ta sluchátka sundali z hlavy, což je naprosto fantastická věc. Vlastní ovládání sluchátek se děje pomocí plochy napravo, tu ovládáte rukou, ovládání trošku připomíná Sennheiser 550, používáte tam gesta, dopředu znamená další skladba, dozadu znamená zpět, tah nahoru znamená zesilit, tah dolů znamená zeslabit, dvakrát poklepat znamená spustit skladbu nebo ji zapauzovat. A pak tady máme ještě speciální gesto, které vypadá asi tak, že v okamžiku, kdy stojíte a někdo na vás mluví a vy přehráváte hudbu, tak si takhle přiložíte ruku k uchu a v tom okamžiku se jednak stiší přehrávání hudby a jednak se aktivuje vnější mikrofon, takže můžete rychle konverzovat s někým, kdo přišel. To je podle mě naprosto vychytaná funkce. Ostatně ta aplikace pro headphones má spoustu režimů, můžete si tam ladit basy, můžete si tam ladit prostorové podání zvuku. To znamená, že když z nějakého důvodu máte studiovou skladbu, chcete ji slyšet jako v aréně, tak si tam prostě nastavíte profil a máte to. Podle mého názoru je to vychytané a audiofil to asi nebude používat. Nicméně ta sluchátka už jsou hodná i pro audiofily. Jsou vhodná i pro celodenní nošení, protože jsou měkčená, opět mají paměťovou pěnu na ušnících, to znamená, že v okamžiku, kdy nosíte brýle, nebudete s nimi mít problém. Jsou trochu těžší, ale jsou mimořádně pohodlná, vhodná pro celodenní nošení. Podle mého názoru jsou to skvělá sluchátka pro někoho, kdo cestuje, létá třeba letadlem, jezdí vlakem a chce mít svůj klid a chce poslouchat kvalitní hudbu i na cestách. Tohle je fantastická volba, i když volba poněkud dražší. A tím, že jsou vhodná pro cestování, myslím i to, že mají i lokální optimalizaci pro redukci šumu, protože řekl bych, že šum v Himalájích s jaky bude poněkud jiný než šum v New Yorku. Takže stačí zmáčknout a podržet tlačítko Ambient na té levé mušli, spustí se automatická kalibrace a ta sluchátka poznají, jaký atmosférický tlak v okolí, jaký typ zarušení je v okolí, automaticky skalibrují pro to dané prostředí, což je naprosto fantastická funkce, to jsem ještě neviděl, takže to je velice, velice vychytané. Podobně jako ta předchozí sluchátka Sony, je tenhle ten model extrémně odolný na zarušení. Opět patří mezi ta tři sluchátka, která označuje jako excelentní, to znamená, že nám během testu nevypadla ani jednou. A věřte mi, snažil jsem se, obcházel jsem Prahu sem a tam, chodil jsem na ta úplně nejhorší místa, o kterých jsem mluvil ve svém prvním videu a nevypadla ani jednou. Čili za mě to naprosto excelentní práce, Sony odvedla výbornou práci. Pokud se rozhodnete investovat zhruba 10 000 do těch sluchátek, nebudete litovat. Tohle to je můj favorit tohohle testu. Jinými slovy, ano, sluchátka, která jste nám vybrali ve svých žádostech, jsou skvělá. Jsou to výborné modely, samozřejmě záleží na tom, na co je chcete použít. Kdybych měl rozhodnout mezi těmito třemi, v okamžiku, kdy chcete levná, cenově dostupná sluchátka Noise Reduction, sáhl bych po tom modelu 950. V okamžiku, kdy chcete mít absolutní pohodlí a hodláte používat jenom pro práci doma, sáhl bych potom Bose Sound Comfort, která jsou mimořádně pohodlná a jako absolutního vítěze testu bych zvedl ta sluchátka, protože jsou jednoduše fantastická.